to z aplikace eSport, takže si to užijte. Dakar sjel v Saudské Arábii a bohužel to zastihla i smutná událost. A takže tady, prostě jak jsem říkal, že to je z té aplikace eSport, takže mám prostě tam ukážu, budou tam i rozhovory s Martinem Prokopem a s Kolem. A pak do záběru videa prostě vám řeknu prostě nejlepší ty Čechy. Čechy, tak a to je Grichard na to. Dám střih a uvidíme, jsou tady další videa. Jdeme na to. Devátá rezeta byla pro nás určitě nejlepší, co tady v tom závodě byla. Ukázali jsme se držet skoro celou rezetu. Bylo dobrý, že to byla kombinace těžkých podmínek s rychlejšíma úsekama, že to jednak ocejpalo, ale jednak jsme dostali šanci si trošku zařídit. Konečně prostě těžší jezda, je vidět, jak je to těžší, tak se zvládáme držet těch rychlejch aut a celou rezetu vypadalo někde 6. 8. místo. Malinko zvolnili, asi jsem poledl více, jsem měl, takže jsme se propadli na 11. ale i tak je to prostě dobrý, je vidět, že prostě na to máme, že ten ročník nebyl úplně marný, takže aspoň trošku světlých okamžiků dneska a musím se připravit na ten závěr, protože to byla maratonská etapa, dvě dlouhé rezety bez servisu, v písku, takže se musím na to naladit a ještě se zabojovat. Vidíte, že my se budíme u dalšího, jakoby v tomto, a bude to poslední, a bude to rozhovor s Martinem Macíkem. Takže dám střih. Lidi, když takhle je za sport, se zetne. Tak 10. první maratonská etapa. Už je bohužel u konce, možná bohu dík, protože tam to vychází.
nějaký přesně, že bychom teďka dělali pneumatiku, když bereme průměr, ale ne, ta první RZ byla zkrácená kvůli větru, údajně, že nemůžou vítat helikoptéry a nemohli by nějak záchranný akce provádět a tak, takže nám to zrušili, momentálně jsme v neutralizaci, to je vlastně mezi tou první částí a druhou částí jsme měli nějaký přejezd a ta neutralizace a teď čekáme vlastně na startu té druhé části, tady nám odtepnou část a pokračujeme do bivaku, takže o nějakých 120, 140 km to bylo zrušený, jestli se nepletu. Asi bychom rádi závodili, co vám budu říkat, my jsme to vzali trošičku zvolnějíc a aby jsme nezničili auto, přece jenom je to maratonská, takže večer nemáme servis u kluku, ale musíme si poradit sami. Takže žádný dovádění, bylo to krásný, bylo to po písku, bylo to náročný, nějaký vrchol, kde jste nevěděli, co vás čeká, jestli bude hrana, nebo si se bude pěkně dojíždět a zase do další duny. Takže bylo takový o nervy, ale hezký, zábavný, byly tam sem tam i nějaký pisty technický, náročný, tak jak má být, takže za nás spojenost, myslím si, že nějaký šestý místo, Nikolajev, co je před náma, tak ten je mimo klasifikaci, takže super, já si myslím, do zítra, do start a uvidíme, co nám přinese ještě zítřejší etapa. Mají dvě duny, já doufám, že větší, ať to trošku opepřej. Dneska jsme kruky CD naháněli, pak se nám podařilo píchnout jedno kolo, tak jsme zjistili, co všechno má v sobě Toyota pro výměnu a nevýměnu kol, tak jsme museli zavolat doprovodnou Toyotu, aby nám trošku pomohla. V druhém kole jsme řešili nedostatek benzínových pump, nebo spíš v našem případě na diesel, a pak jsme našli tady tuhle luxusní osamocenou i z kanceláří, takže máme teďka krásně nádrž a jsme připraveni zítra honit kluky zase po celé trati. Takže já vám ještě řeknu výsledky a pak ještě svůj názor k Dakaru, ale ten bude dobrý. Mě jakoby na Dakaru hodně překvapuje, že jakoby i když prostě jsou před nima, tak jakoby stejně pomůžu, jakoby to je strašně jakoby dobrý, že prostě to je ten, jakoby to je ten sport, že jo. Takže teďka jdeme na ty výsledky. Teďka první jsou kamiony, takže první. Nejlepší z kamionu byl Maci, který byl pátý, Loprice byl sedmý. Ze čtyř kolek byl nejlepší Tuma, ten byl devátý. Z automobilu byl nejlepší Martin Prokop, který byl dvanáctý. A z motorkářů byl nejlepší Martin Michek, který byl 23. Takže pokud se takovýhle video líbilo, nezapomeňte se nechat like, odběr, komentář, že se vám loučím a